číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 8, cvičení 4, přečteme si zadání. Příklady vypočítejte, výsledky příkladů, které jsou větší než 5, a zároveň menší než 25 vybarvěte žlutě. Příklady vypočítejte, jdeme na to. 39 minus 10, jaký je výsledek, čili je rozdíl. Od 39 pozorne odečtu jednu ale jednu desítku, čili tady od ze předu. Tam jsou desítky rovná se 29. 39 minus 20, čili odečtu dvě desítky. Od desítek rovná se 19. 39 minus 30 odečtu tři desítky, čili mi tady žádná nezbyde. 9. Druhý sloupeček říkáte výsledky. 37 minus 10 rovná se 27. 37 minus 20 rovná se 17. 37 minus 30 rovná se 7. Rozumíte? Ještě jednou pozor. Odčítáte desítky, čili od toho, prvního čísla. Tak, druhá část úkolu. Vybarvit větší než 5, takže já si to napíšu že Takže číslo musí být větší než 5, které neznám, já si tam udělám otazník, a zároveň menší než 25. Takže číslo, které se mě na číselné ose vejde mezi tato dvě. Tak, co to je? 19, to je, větší, 27, to ne, to už by nešlo sem. 17. A i sedmička, ta je větší než 5 a určitě menší než 25. Fajn, rychlá, velice rychlá kontrola. Ano, dobře, takže jsme si to ukázali, a tohle tohleto, taky si myslím, že to není nic těžkého. Tak proč byste to nedokázali sami?